Válka je nudná. Ještě někdo se tady nudí? Měl by ses naučit užívat si každou volnou chvíli, Kozlovský. Boj pak bude mnohem zajímavější. Tak jo, co pak si to prohlížíme, malé očko? Něco začínající na Z? Zbraň. Ne, není to zbraň. Je to zbraň, Kozlovský, ne? Vidím, že na ní zíráš. To je v háji, ty podvádíš i při... Není to zbraň, je to silnice. Silnice nezačíná na Z, pitomče. Jasně, není to silnice, myslel jsem zemi. Zemi. Tak to zlož, Berghof se mne. Tak jo, hele Armstrong, vy umíte řídit náklaďák, ne? Pojďte se mnou, ostatní počkejte jo, tady. Tak to určitě. Hned jsme zpátky. To už tady bylo, spíš... Vrátíme se za hodinu. Nikdy by nezačali třetí světovou v téhle díře.
different bar. All move to 282. Moving on. Go to 3, 3, 1. Two, three, follow one. Two, okay. Ready. Slovsky, ready. Strongu. Půjdete se mnou na hlídku. Zbytek začne předělávat tuhle mizernou hroudu bláta na takový tábor, na jaký byl strýček sám pyšný. Fouly, po dobu mojí nepřítomnosti tady tomu budete velet. All move to 1, 1, 2. All board G. Roger. All go to 1, 1, 4. Jdeme se na to mrknout. All different bar. All stay alert. All move to forest 4 o'clock. Two waiting. Three waiting. Man 200. 3, ne, 4 pěšáci před námi.
Vypadá to na ruskou hlídku. Všem jednotkám, opětujte palbu. Contact. 2. Engage soldier. 3. Engage soldier. 7. Engage soldier. 3. Engaging. Volám tátu Medvěda. Hlásí se družstvo Alfa. Máme kontakt s nepřítelem. Přepínám. Družstvo Alfa. Slyším a rozumím. Obrněná jednotka je na cestě. Konec. Two, negative. Soldier, end history. Move to forest, 1 o'clock. Contact. 3. Engage. Spetsnaz. 2 o'clock. Spetsnaz. 50. 3. Engaging. Move to forest, 8 o'clock. Move to forest, 8 o'clock. All board Jeep. Roger! Roger!
please. All, go to Bravo, Juliet, 5, 8. Waiting. All, go to 1, 4, 2. All, board Jeep.